Ahoj, vítejte na mobile.cz a vítejte u našeho dalšího videopohledu. A tentokrát tady máme velkou specialitu. Věc, která v posledních týdnech vzbuzuje velký hype, a to jsou Apple Vision Pro. Brýle pro virtuální realitu, které mají zcela unikátní schopnosti, dovednosti a hardwareové specifikace. A v tomhle videu vám řeknu, v čem jsou dobré, co se úplně nepovedlo, co s nimi všechno lze dělat. A řeknu vám samozřejmě také celý můj zážitek a hodnocení. Tak pojďme na to. Tohle jsou Apple Vision Pro. Apple určitě nelze považovat obecně za velkého inovátora, spíše jde o společnost, která své známé produkty ciziluje k dokonalosti a pečlivě buduje svůj bezkonkurenční ekosystém. Když ale přijde se zcela novým produktem, je kolem toho poprask a to platí i nových Vision Pro. My jsme dostali možnost je ve spolupráci se společností Deloitte vyzkoušet a strávit s nimi mnoho hodin. A rozhodně to není poslední obsah o Vision Pro, který na mobile.cz uvidíte a budu rád za vaše náměty, co by vás ohledně nich zajímalo a co bychom měli ještě zkusit. Ale teď už pojďme na to. Rozbalíme si je, nastavíme a vyzkoušíme a všechno vám ukážu. V čem Apple Vision Pro dostanete? Tak ty dostanete v normální krabici, ale většina lidí si připlatí $200 a koupí si takovýhle kosmický vak obal, který je samozřejmě hodně vypolstrovaný a má chránit ten váš velmi drahý dáreček. Vypadá opravdu kosmicky, jako skafandr. Musím říct, že mě se teda vůbec nelíbí. Vypadá to hodně zvláštně. Ale má to držátko, ale samozřejmě je to účel, vypadá to futuristicky, kosmicky, proč ne. Potom velmi důležitou součástí Vision Pro je, aby vám dovnitř nepronikalo světlo a abyste zároveň měli velmi dokonalý obraz. K tomu slouží různé nástavce na vaš obličej, a k tomu slouží také tady ta část, která zabraňuje pronikání světla směrem do Vision Pro. Vy, než si Vision Pro objednáte, tak projdete ve Storeu skenem, respektive si zvolíte velikost. V App Storeu vás, nebo v Apple Storeu, když si vyzvedáváte, tak je znovu vás projdou, nějakým způsobem ještě vás změří, tak aby vám opravdu dali ten správný nástavec a všechno tady dali správně. No a potom k Vision Pro dostanete takovýhle kryt, tak aby vlastně ten přední displej byl chráněný. A tady tu zadní část, takže bez ní vypadá Apple Vision Pro takhle, vypadá to celkem futuristicky, jsou vidět tady ty okuláry. No a buď si můžete zvolit tady ten jeden popruh, který vlastně si dáte jenom za hlavu, ale zároveň někomu to nemusí sedět, protože jak jsou těžké ty brýle, tak to může přepadat dopředu. A v tom případě je lepší tady ten, který je takový podobný nějaké koňské ohlávce a tam si ten Vision Pro zachytíte nejenom ze zadu, ale hlavně ze zhora, takže ta váha je rozložená na větší část hlavy a vypadá to sice hůře, ale je to pohodlnější na delší nošení. Tady ten pásek je tak na půl hodinky, na hodinku a potom už prostě cítíte tu hmotnost těch brýlí, takže tak. Co je asi nejkontroverznější část, tak je napájení. Ty brýle jsou docela těžké, ale jsou těžké i přesto, že nemají v sobě žádnou baterku. Ta baterka je tohle. Vypadá to jako powerbanka, která je připojená kabelem. Pokud ty brýle se odpojí, tak jsou úplně kompletně vypnuté a vůbec nejdou nastartovat. Takovýhle kovový kabel, násadka se musí tady nastavit, nasadit, otočit a pak se oživí. Ta powerbanka, respektive ta zásobárna energie, lze ji dobíjet USB-Cčkem, takže když chcete Vision Pro používat delší dobu, tak je můžete zároveň napájet. Co ale musím říct si, že to vypadá fakt jako technologie z před 10 let, to je, ta baterka má 3000 mAh. Když to srovnáte s běžnou powerbankou, která má 10 000 mAh, tak vidíte, že tady to je v podstatě ještě větší a má to jenom třetinovou kapacitu. Takže je to asi z důvodu bezpečnosti, aby Apple zamezil tomu, že by se to přehřívalo, nebo aby vám to třeba zahořilo v kapse a tak podobně, protože tohoto musíte mít pořád v kapse. Takže je to možná proto, každopádně vypadá to opravdu neúplně profesionálně a myslím si, že tohoto je jedna z prvních věcí, kterou by Apple do další generace měl vylepšit, aby ta baterka měla jednak lepší kapacitu, protože tahle ta vydrží zhruba na nějaké
2,5 hodiny provozu a pak je mrtvá. A zároveň, aby byla trošku skladnější, protože přece jenom tohleto vám v kapse tu bouli opravdu udělá. Ale musím třeba pochválit Apple, že tady máme USB-Cčko z horní strany, to znamená, že když si tu powerbanku dáte do kapsy, tak ze zhora si dáte další napájecí kabel, třeba se tam můžete dát další powerbanku, udělá se z toho takový vláček, to znamená, že nabíjete Apple Vision Pro z té powerbanky a můžete si ten zážitek výrazně prodloužit. Co se týče kvality, tak z toho jsem fakt nadšený. I přesto, že to je první generace, tak tady je vidět, že Apple věnoval Vision Pro neskutečnou péči. A máme tady vidět ty typické Appleovské designové prvky, ten rukopis, který známe třeba ze sluchátek a z dalších těch profesionálních produktů. A skutečně všechno to je dotažené do nejmenšího detailu. Ta úroveň preciznosti je prostě na úrovni všech ostatních Apple produktů, to znamená fakt skvělá. Nahoře tady máme digitální korunku, kterou známe třeba ze sluchátek, anebo třeba z Apple Watch. Tady potom velké tlačítko, kterým se fotí a nahrává. Bohužel častokrát ty brýle třeba odmítnou nahrávat video kvůli tomu, že nedostatek světla, takže má to ještě své limity, ale fotit můžete a můžete si ukládat vzpomínky toho, co vidíte kolem sebe. Zároveň i ten pásek, je mu věnovaná fakt velká péče a i když to je obyčejný nylonový pásek, tak musím říci, že vypadá fakt skvěle a ta úroveň detailu a propracování je opravdu špičková, takže co se týče zpracování a kvality, tak zde Apple rozhodně nemá konkurenci a to je prostě první generace. Zároveň ale to, co se diskutuje, je ta hmotnost. Ano, jsou těžší. Pokud je porovnám třeba tady s HoloLens od Microsoftu, tak ty jsou v podstatě stejně těžké, ale HoloLens mají v sobě už tu baterku. To znamená, tady ten celý hardware, který v tom je, tak už je v tom a přitom jsou stejně těžké. Takže tady to je opravdu cítit a zároveň veškerá ta hmotnost je na přední straně, ne vzadu. Takže s tím je potřeba počítat. Mně to osobně úplně nevadí, mám relativně velkou hlavu, takže já jsem tu hmotnost nějak necítil, nějakým způsobem mě neomezovala. Ale samozřejmě, kdo má třeba menší postavu, menší hlavu, a tak mu to může trochu vadit. Mezi doplňkovým příslušenstvím jsou i čočky Zeiss, které využijete v případě, že máte dioptrie. Apple Vision Pro nejde s brýlemi kombinovat, proto si můžete doobjednat čočky, které se magneticky připnou přímo uvnitř Apple Vision Pro a vyjdou asi na 4300 Kč včetně DPH. Ještě než si ale Vision Pro poprvé zapnu, řeknu vám, kolik tahle paráda vlastně stojí. Apple Vision Pro jsou k dispozici pouze v rámci Spojených států, a to za cenu v přepočtu asi 100 000 Kč včetně DPH za základní verzi, nebo 110 000 Kč včetně DPH za 1 TB úložiště. Na dalších trzích by Vision Pro mělo být dostupné do konce tohoto roku. Zda mezi nimi bude i Česká republika, není prozatím jisté, ovšem vzhledem k tomu, že Siri stále nerozumí česky, s tím prozatím spíše nepočítám, alespoň ne oficiální cestou. A co za tuto obrovskou sumu, která Vision Pro zatím posílá spíše do rukou technologických nadšenců, geeků a profesionálů dostanete? Je to doslova technologický skvost, který váží přes 600 gramů. O zobrazení se starají dva mikro OLED panely, které zobrazí až 23 miliony pixelů. Apple slibuje lepší zážitek než při sledování 4K televize. O výkon se pak stará 8-jádrový procesor Apple M2 s 10-jádrovým grafickým jádrem a 16-jádrovým Neural Enginem. Nasazen je i chip R1, který se stará o zpracování vstupu z kamer, senzoru a mikrofonů, streamování obrazu na displeje s latencí pouhých 12 milisekund. Na čelní straně se nachází pod trojrozměrně tvarovaným sklem stereoskopické kamery s prostorovým snímáním videa a fotografií s rozlišením 6,5 megapixelů. Kromě toho se zde nachází i 6 kamer pro orientaci v prostoru, 4 kamery pro sledování očí, True Depth kamera, lidar skener a senzor okolního světla, samozřejmě i infračervené snímače pro používání za zhoršeného osvětlení. Na těle Vision Pro se pak nachází 6 mikrofonů. A je to prostě vše a zabaleno dokonale zpracovaného těla. Tak jako první musím naostavit svoje oči, protože Apple Vision Pro se ovládají očima a Apple Vision Pro musí přesně vidět,
jak moje oči pracují, jak se chovají, aby díky tomu bylo možné prostředí ovládat úplně přesně. Takže k tomu slouží tady malinké ovládání pomocí zaměřování se na tečky. A vždycky, když vidím tu tečku, tak Apple Vision Pro chtějí, abych je vybral. Takže já se na ně podívám, zmáčknu takhle tímhletím gestem tečky a tím se to nastavuje. Zároveň se mění světelné podmínky, a to proto, že moje zorničky se samozřejmě zužují a rozšiřují podle toho, kolik je světla, a Apple Vision Pro se musí nastavit i podle toho, jak moje zorničky reagují na světlo, tak aby za jakýchkoliv světelných podmínek, podle toho, co tam je, tak bylo všechno viditelné dobře a ovladatelné dobře. Takže teďka jsem prošel svým setupem očí a druhý krok je setup rukou, to znamená nastavení těch gest rukou. Tady je důležité říci, že Apple Vision Pro mají tady sérii 12 kamer, které snímají kompletně jejich okolí. To znamená, že já nemusím dělat jenom tohle, to znamená, to se samozřejmě tak nabízí, že člověk, když je nezná, tak chce mít tu ruku před sebou a ovládat ty okna a další menu rukou před sebou, ale já můžu dělat i tohle, já tu ruku můžu mít dole a ovládá se to úplně stejně, protože ty Apple Vision Pro vidí tou kamerou tady dolů na moji ruku a přesně vidí, že ji ovládám, což je super. Takže já se tady ještě takhle můžu klepat dolů a teďka takhle nastavuju ruce. A je to, hotovo. Nastaveno. Jako třetí krok je potom nastavení takzvaného Optic ID, což je obdoba Face ID, kdy vlastně pomocí Optic ID se vám tyhle ty brýle odemykají. Funguje to na bázi skenování oční rohovky a pomocí toho platíte na App Store, platíte, je tady Apple Pay a tak podobně, takže tímhle tím způsobem si brýle ověřují, že jste to vy a že jste to vy, kteří mají ten headset nastavený. Tady je důležité říci něco o uživatelských účtech. Zatím v této první verzi tady nejsou další uživatelské účty, něco jako u iPadu, že si můžete přepínat mezi různými členy domácnosti, to tady prostě není. Je tady pouze jeden profil a potom je tady ještě taková výjimka u Apple, že tady máme guest mode, takže když chcete někomu Vision Pro ukázat, tak zapnete guest mode, zpřístupníme tomu třeba jenom jednu aplikaci nebo více aplikací a můžete mu ukázat ten zážitek Vision Pro bez toho, aby viděl vaše data, ale jinak je to opravdu o tom, že Vision Pro jsou spárování s jedním účtem a je tady pouze jeden účet, jeden profil, což je trošku nepohodlné, když chcete třeba sdílet Vision Pro se svými kolegy nebo rodinnými příslušníky, ale to zřejmě Apple přidá, si myslím, v dalších verzích. Tak a další a poslední součástí nastavení Apple Vision Pro je nastavení takzvané persony. Brýle si vás oskenují a vytvoří vašeho virtuálního avatara, který se potom třeba zobrazuje ve FaceTimeu a dalších aplikacích jako náhrada vaší tváře, což vypadá hodně cool a jdeme na to. Tak a teďka já si sundám brýle, tady vidím krásné video, které mi ukazuje, jak to mám udělat. Mám se hezky upravit, dobře. Tak se hezky upravím, namířím brýle na sebe, oni si mě oskenují a obličej potom bude hotový z různých stran a potom budu mít naskenovaný svůj obličej jako personu právě virtuální v Apple Vision Pro. Tak a moje persona je hotová, teda nejsem s tím úplně moc spokojený, vypadám dost divně, ale možná takhle vypadám ve skutečnosti, no uvidíme. Každopádně fakt je fascinující, že opravdu to animuje moje grimasy, moje všechny pohyby tváře, fakt teda opravdu neuvěřitelné. Fakt ta přesnost je velmi zajímavá, takže v tomto směru to má Apple opravdu vymakané. A máme všechno nastavené a teďka vám můžu ukázat, jak to vypadá s ovládáním a co všechno Apple Vision Pro umí. Apple
Apple Vision Pro jsou brýle pro virtuální realitu. To je důležité pochopit, protože hodně lidí porovnává Vision Pro třeba s HoloLens, což jsou brýle od Microsoftu, které jsou brýle pro rozšířenou realitu. Tam vždycky vidíte skrz, vidíte kolem sebe ten svět. U Vision Pro vždycky máte, nebo si můžete zvolit, ale ten výchozí stav je takový, že ty brýle jsou virtuální realita a není tady fyzicky možné prohlédnout skrz. Ale je tady speciální režim, který se jmenuje see-through a pomocí korunky tady nahoře si volíte průhlednost celého prostředí. Takže buď já se můžu uzavřít do svého kokonu, do své bubliny, do virtuální reality, ale stále před sebou vidím třeba svoje ruce. Na druhou stranu, třeba kolem těch rukou jsou takové, tak je takové moiré, protože vlastně výkonný procesor odstraňuje, ořezává vlastně všechno kolem těch rukou, to reálné prostředí a pouze zobrazujeme ruce, ale stejně to tady vidět je, takže to je trošku takové divné. Ale pokud se chci nějakým způsobem trošku alespoň účastnit okolního světa, tak si tady tou korunkou můžu volit průhlednost až do režimu, který se jmenuje see-through a který opravdu zobrazuje všechno kolem mě, ale zároveň tady máme některé věci v té virtuální realitě, se to krásně prolíná. V tomto režimu jsou trochu vidět moje oči. Tady vepředu, jak jsem říkal, tak je display, který ostatní má říkat, jsem tady, dívám se na vás, jsem v see-through režimu, můžete se mnou interagovat. Bohužel, ty oči jsou dost špatně vidět, někdy se to dělá, co chce, takže třeba zrovna teďka ty oči nejsou moc dobře vidět, i když jsem v kompletním see-through režimu. Takže v tomto směru je to vidět, že to je prostě první generace a ačkoliv je to impresivní, tak to jsou přesně ty věci, které ještě nejsou dotažené a které ještě asi bude nějakou dobu trvat, než Apple dotáhne k dokonalosti. Každopádně, je fakt zajímavé, že to zpoždění, což je nějakých 15 milisekund, je skutečně velmi neznatelné a já, když vlastně cokoliv dělám, tak to opravdu působí, jako bych byl ve skutečném světě a nemám žádnou nevolnost toho, nějakým způsobem mě to neomezuje a fakt se cítím jako v realitě. S jednou výjimkou a to je rychlé pohyby hlavou. Já když udělám tohle hlavou, tak se všechno rozmaže a pak se trošku nevolno dělá. Takže je potřeba dělat pomalejší pohyby. Je to spíše dělané na to, že člověk je na jednom místě a potom je to úplně v pohodě. Jakmile začnete pohybovat, začnete dělat více věcí, tak je to nepříjemné, je to rozmazené a tam ještě ten výpočetní výkon není takový. A také to může souviset s tím, že tady není takové světlo. V případě, že je venku dobré světlo, tak je samozřejmě zvolená dostatečná snímková frekvence, to šumění není takové a to rozmazání také není takové. Když to třeba, když se podívám tady na tu záclonu, takže tady už je poměrně tma a tady už ten šum je vidět, protože Apple Vision Pro musí zachovávat tu snímkovou frekvenci, aby ten obraz byl plynulý, ale zároveň samozřejmě ten čip nestíhá pobrat tolik světla, takže ten šum je důvod, jak to kompenzuje. Ale jinak je opravdu ten see-through režim fakt super a v tomto směru je to velmi nad to, co jsem očekával. Zajímavé je, že i když jsem v úplné virtuální realitě, tak když se ke mně někdo přiblíží, třeba Ivo, jestli můžeš jít sem nějakým způsobem, tak osoby tady prostupují tou virtuální realitou, teďka zrovna teda ne, a trošku jo. Tak a já, i když vlastně tady je, když mám kompletní virtuální realitu, tak najednou tady ta část je částečně see-through a vypadáš jako duch. Lidi kolem vás vypadají jako duchové, které vám vlastně vstupují do toho vašeho virtuálního světa a nikdy nejste úplně odřezaní. Což je super, protože když na vás někdo chce promluvit a vy se díváte na nějaký 3D film a tak podobně, tak se třeba neleknete, když vám někdo zaklepe na rameno nebo tak podobně. Vidíte, že k vám někdo přichází, někdo vám něco chce a můžete na to reagovat, zprůhledníte si brýle, on potom vidí vaše oči, pokud to teda správně funguje a ví, že s vámi může mluvit. Bez toho, abyste si ty brýle museli sundat, což je docela fajn. Taky limitem je, na jakou vzdálenost ty všechny foťáky tady dokáží zaostřovat. Je to zhruba nějakého půl metru, pokud máte objekt, který je na kratší vzdálenosti půl metru, tak už je rozmazaný. Takže například podívat se na hodinky, kolik je hodin, už je takové docela nepříjemné, protože jsou mírně rozmazené a vidíte, že třeba v tomto případě Vision Pro mi třeba ukrajují kus ruky a je to takové dost zvláštní. Takže
jsou to věci, které ještě nefungují úplně dokonale. Tohoto Apple rozhodně nemá ještě dotažené, ale na druhou stranu tohoto je něco tak unikátního a tak pokročilého, že to samozřejmě nějakou dobu potrvá, než to vyladí k dokonalosti. Jako první věc, co by vás určitě zajímala, je kvalita obrazu. A tam musím říct, že je velmi dobrá. Fakt ten obraz je ostrý, plynulý, kontrastní a skutečně to vypadá velmi blízko reálnému světu. Samozřejmě to rozlišení není takové, jako když vidíte skutečný svět, ale je to dostatečně dobré na to, aby to vaše oči ošálilo a váš mozek a abyste si mysleli, že opravdu jste v reálném světě. Je to, jako kdybyste si třeba dali brýle před sebe nebo nějakou takovou tenkou fólii, takže není to úplná realita, ale je to dost blízko té realitě a ten see-through režim je opravdu velmi, velmi dobrý a rozlišení je fakt fajn. Jediný problém je trošku samozřejmě to zaostření na blízko. No a jak potom celé Vision Pro fungují na práci a obsah? Všechno je to o oknech, které si můžete rozhazovat do vašeho reálného světa a můžete si s nimi libovolně hýbat. Tady mám třeba velké okno fdrive.cz, dole pod ním je taková čárka a... Tak, a takhle si okno vezmu. A kamkoliv si ho můžu položit, takže třeba si ho dám sem na zeď nebo na linku kuchyňskou. A tady, když si něco tady dělám, tak si přitom můžu takhle číst článek a přitom si tady můžu něco dělat. A je to fakt plynulé, krásné. Otočím se, tady mám další okno, tady jsou nějaká fotka, pěkný. A tady mám flight radar. A ty okna opravdu tam, kam si je dám, tam zůstávají. No a třeba, když se tady chci dívat na hlavní nádraží a přitom si číst mobilne.cz, můžu. Takže podíváme se tady něco na třeba Samsung. A takhle si můžu číst článek, přitom se kochat výhledem a je to super. A nebo si můžu ten svůj svět zneprůhlednit a všechny ty moje okna jsou na stejném místě, ale ve virtuální realitě. Potom už je trošku těžší se orientovat, protože samozřejmě nevidíte ty reálné objekty, takže tady bych se klidně mohl přerazit, kdyby tady byl nějaký stoleček, takže to je už potom spíše na statické používání, ale jinak je to opravdu zajímavé. A fakt je cool, jak úžasně se Vision Pro orientují v prostoru, takže já si vezmu okno, jdu někam dál, a přitom já si ho nesu, mohu si číst přitom, dívat se na věci nebo na video třeba. A tady mám potom třeba v té zasedačce později meeting, takže já si třeba tady to okno nechám, tady. A vrátím se zpátky do kuchyňky, kde třeba mám na YouTube nějaké vařící video nebo něco podobného. A vidím tady fdrive.cz, jasně, tak si ho vezmu, zase si ho dám někam jinam. A já když se vrátím zpátky do té zasedačky, tak tam to okno mám a mám ho na úplně stejném místě. A funguje to, i když třeba jdete po ulici, 50 metrů po ulici, nebo jdete do jiného patra, tak Vision Pro se tak dobře orientují, že přesně ty okna zůstávají v těch úplně stejných místech, kde jste je opustili, i když je ten prostor takhle veliký, což je naprosto úžasné. Na druhou stranu, takhle ta práce s virtuálními objekty v reálném světě není nic nového. To už jsme před několika lety viděli u Microsoft HoloLens a není to nic, co by bylo novátorské, ale Apple to opravdu dotáhl k dokonalosti a funguje to fakt perfektně. Co se děje? Seká se to nějak. Bohužel teďka se nám stalo to, že začali Apple Vision Pro sekat a ten obraz začal být hodně nepříjemný a teďka mi to napsalo, že si ho mám, že si je mám dát pryč a že se mi během 30 sekund tmavý displej a budou se restartovat. Takže je vidět, že to bohužel ještě není úplně dokonalé. Samozřejmě velkým lákadlem na Vision Pro je práce s videem, takže nejenom, že si můžete docela hezky pouštět YouTube videa, které jsou samozřejmě na webu, protože YouTube apka jako taková zatím chybí. Obecně někteří vývojáři ještě na Apple Vision Pro do App Storeu nenaskočili a Google je jeden z nich. Samozřejmě také Netflix a tak podobně, ale
Myslím, že to funguje celkem pěkně a můžu si nádherně pouštět videa. Samozřejmě, pokud chcete, tak vůbec nemusíte používat sluchátka. Velmi dobře fungují tyhle ty reproduktory, které v normálních situacích vás obslouží velmi dobře. Pokud jste v nějakém hlučném prostředí, jdete po ulici, nebo jste v letadle, nebo v metru třeba, což by bylo dost divné, ale dobře, tak je dobré používat sluchátka, protože tyhle ty reproduktory potom už nejsou dostatečně silné na to, aby ten hluk překřičeli. Každopádně, takhle vypadá YouTube video, vypadá to celkem pěkně, ale asi nejzajímavější, když zmáčknu korunku a dostanu se do menu, tak je tady Apple TV. A já se tady teda spust tady to video, pauznu, protože pořád slyším jeho zvuk. Tak, Apple TV, dám si virtuální realitu, takže se opravdu zavřu do svého kokonu. Tak, a dám tady Palm Royale. No a buď si můžete zvolit, že tady máte takovéhle malé okýnko, anebo tady si můžete dát samozřejmě buď Yosemite, nebo tady máte cinema. A pak se dostanete do úplně jiného světa. Všechno to stmavne. A vy se dostanete do virtuálního prostředí kinosálu. Mám před sebou okno, které je takhle obrovské a skutečně se cítím jako v kině. Tohle je fakt teda neuvěřitelné. To znamená, teďka vás opravdu nic neruší a jste ve vlastním kinosále, ve vlastní virtuální realitě. Má to ale jedno velké ale, tohle to udělám pouze s Apple TV, nefunguje to s dalšími aplikacemi, nefunguje to s Disney, nefunguje to s YouTubem a tak podobně, takže tady samozřejmě má Apple, privilegujem na svoje aplikace, ale tak to prostě je. A jsem zpátky v reálném světě, dám si režim see-through a jsem zpátky. Co je ještě zajímavé, já si samozřejmě vezmu tady svoje YouTube video sebou, rovnou si ho pustím, tak cestou přece nebudu ztrácet čas a využiju čas, i když jdu k počítači a budu si pouštět svoje video. No jo, ale tady se to trošku jako seká, ale dobrý. A ještě jsem chtěl ukázat jednu věc, podívejte se, když si umisťuju to okno třeba nad stůl, tak to na tom stole hází stín, to nikdo jiný neumí. To je fakt krásné, jak ty virtuální předměty interagují s tím reálným světem. A co je potom taky zajímavé je, že Apple Vision Pro identifikují MacBooky. Takže když uvidíte MacBook, tak by se nad tím mělo ukázat, ano, teďka ho vidíme, tak se nad tím ukáže tlačítko Connect. Takže opravdu, když vidíte MacBook, ale vidíte, že teďka mi to zmizelo a nefunguje to úplně dokonale. Má to svoje mouchy. A teďka. Connect. A teďka bych se k němu připojil. Takže to jsou všechny takové chytré věci, že Apple interaguje s těmi reálnými předměty a fakt to funguje nádherně. Ten blended environment je opravdu velmi, velmi dobrý. A takhle vypadá telefonování přes FaceTime prostřednictvím mého avatara. Já vidím reálný obraz z iPhoneu, tady kolegy, a oni mě vidí jakožto toho avatara, kterého jsem si vytvořil na začátku. Jak vypadám? Vypadám trošku divně. Jako duch v kanceláři vypadám, skvěle, ale funguje to. Dobře. Takže a já, to je super, že přesně, já se takhle můžu chytit to okno. A třeba si s tím můžu tady pochodovat po kanceláři, mám konferenční hovor, a takže si tady můžu takhle pochodovat. A tady potřebuji nakopírovat 1500 stránek, takže si tady to okno dám. A tady budu kopírovat a zatím tady můžu s kolegy něco řešit a potom, až skopírují 1500 stránek, tak můžu jít zase zpátky, vezmu si okénko a tady kolegu si teda třeba hodím na skříň a jdu dál. Super. Zajímavostí samozřejmě je pracování s virtuálními předměty v reálném prostoru, takže já si tady krásně můžu dát motor letecký, který si tady takhle rozeberu a můžu se dívat na jeho útroby, můžu si tady postupně ho rozebírat, dívat se, jak vypadá, je to skutečně nádhera.
Když potom přijde na zadávání textu, objeví se před vámi virtuální klávesnice, na které lze psát standardním způsobem, případně pohledem zamířit na jednotlivé klávesy a gestem spojení palce a ukazováčku virtuální klepnutí potvrdit. Není to ale příliš rychlé. Pokud preferujete konvenční řešení, můžete si ale klidně připojit klasickou Bluetooth klávesnici, která vám nabídne fyzickou a mnohem rychlejší odezvu. Ale kromě toho vše lze samozřejmě ovládat i skrze hlasové příkazy pomocí Siri, ale samozřejmě ne v češtině. Ale jak sami určitě uznáte, není to tak cool ani intuitivně jako předešlé možnosti, třeba jako tohle. Neméně zajímavé jsou spatial videa a spatial fotografie. Díky integrovaným kamerám a senzorům totiž brýle dokáží velmi přesně zachytit ve trojrozměrné dimenzi všechno kolem uživatele. Ten pak může díky pohlcujícími 3D efektu znovu prožít zajímavé okamžiky, případně má možnost jej sdílet s někým, kdo rovněž disponuje brýlemi Apple Vision Pro. Spatial videa lze zachytit, a to pozor, i pomocí iPhoneu 15 Pro, avšak záznam přímo z brýle je samozřejmě kvalitnější. V případě spatial fotografií, jak asi už tušíte, dochází k zachycení 3D snímků, které se lze následně prohlížet z různých úhlů, různé vzdálenosti a tak podobně. No a když už jsme u pořizování snímků, rozhodně stojí za zmínku i možnost pořizování panoramatických snímků, které vypadají skutečně parádně a daleko předčí to, na co jsme zvyklí z klasického 2D světa. Apple Vision Pro mě opravdu velmi překvapily a musím říci, že asi největším překvapením bylo, jakou velkou péči Apple věnoval tomuhle produktu, i když to je vlastně, řekněme, profesionální sonda, prototyp toho, na co se třeba jednou můžeme těšit. Ale i ta první generace je skutečně velmi, velmi dobrá. Ano, má své limity, ne všechno funguje dobře. Apple má před sebou ještě velký kus práce, aby tyhle ty brýle umožnil například používat běžným lidem, pro které třeba tohleto bude ještě trošku omezující, nebo tam nebudou mít věci, na které jsou zvyklí. Ale ta první generace je fakt skutečně velmi dobrá. Velmi mě oslovila kvalita displeje, kvalita celkového ovládání, to, jakým způsobem se orientuje Apple Vision Pro v prostoru, práce s okny a například i ten avatar a tak podobně. To skutečně je něco, co je v tom světě unikátní a Apple Vision Pro si myslím, že v tomto směru nastavuje laťku velmi, velmi vysoko a bude dost zajímavé sledovat, jak Vision Pro budou pokračovat a kdy se dočkáme třeba nové další generace, ve které třeba Apple vychytá některé věci, které tady úplně nejsou dobré a například zmenší powerbanku, respektive tu část napájecí a další věci. Každopádně Apple Vision Pro, fascinující produkt a vy prosím dejte mi vědět v komentářích na YouTube pod článkem nebo na YouTube přímo na mobilne.cz, jak se vám Apple Vision Pro líbí, jestli byste je využili k něčemu a co na ten produkt říkáte. Díky moc za sledování tohoto videa, mějte se krásně, ahoj.